Tak už je to tady. A že to musím říct mámě. No, včera jsem si říkal, proč nemůžu usnout. A pak se mi v hlavě vyplavily nějaké myšlenky, že jsem si říkal, tak myslím asi právě na to, ale nemám představu, ale hrozně se těším, takže nemám vůbec žádný vztah v pohodě. Mě to zajímá zevnitř, protože mě se talk show moc líbí. Já mám talk show rád a právě jsem hrozně rád, že to vidím zevnitř. Jako nikdo.